Tak, čau, čau všichni. Tak dneska jsem tady s takovou recenzí, konkrétně na nářadí, protože potřeboval jsem si pořídit další golu. Takže nakonec jsem teda vybral od společnosti Jato, od kterých mám teda spousta nářadí a jsem s nima spokojený. Takže jsem pořídil další. Tohle to teda je jedna s gol, kterou nabízejí, mají jich opravdu hodně, je těžký poměrně si vybrat. Tady má označení IT0295. No a je to teda vlastně půlková gola, takže velká. No a čím se, čím se vyznačuje? Patří vlastně k tím lepším, k té horní řadě. No a vyznačuje se tím, že jak vidíte, že je černá, tak ona je vlastně obstříkla plastem. Jo, jinak materiál teda výroby je klasický chromvádium. Konce má pogumovaný, takže příjemný do ruky, hezky se drží, vůbec to nestudí a je to samozřejmě i vodolnější. Jo. No a klasický čudl to má na odpojení vlastně prstínků a klasickou páčku na přepínání. Co se týče přepínání, jde to krásně, jednoduše, hezky to cvaká. Jo, odpojování taky pěkný. No a co je důležitý na té gole, co já jsem teda hlavně chtěl, tak je jemnost. To znamená, jak je jemný převod. Protože někdy máte takový blbý, nebo já spíš většinou mám tak blbý místa, že ten převod Potřebuji hustější, jo, v opravdu po maličkých kousíčkách. A tady je krásně hustej. Jo. Tak to je pro mě důležitý, takže proto jsem i vybíral. No a taky samozřejmě kvůli tvarování, protože tahle gola má krásný tvarování na ruku, takže potom vám ta ruka nikde nevadí, když to utahujete to je taky určitě dobrý podle toho vybírat. A pak je samozřejmě dílka té gole. Takže to je asi ode mě tady k té gole všechno. Já ji nějakou chvíli používám, musím říct, že super, jsem s ní spokojený, takže určitě můžu doporučit. Tak jo, to je ode mě dneska vše. Mějte se a zase někdy příště. Čau.